Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám v dějepise běžně neřeknou. Dnešní díl bude opravdu velmi zajímavý, jelikož tento panovník se dá charakterizovat jako pořádný zmetek, za kterého však Velká Morava prožila největší rozkvět. Jak ironické, že? Řeč je o Svatoplukovi, jinak jeho jméno se svatostí nemá vůbec nic společného. Z minulého dílu víte, že zradil svého strýčka Rostislava poté, co ho zatkl a vydal franskému králi Ludvíku Němcovi. Ale místo toho, aby Svatopluka Frankové dosadili na trůn, tak tam dosadili franské markrabí. A on společně s Metodějem, jo, ten brácha Cyrila, skončil za mřížemi. Moravanům se to samozřejmě nelíbilo, tak proti Frankům povstali. Ludvík Němec tedy propustil Svatopluka a dosadil ho do čela vojska, jenž mělo povstání potlačit. Avšak Svatopluk si řekl: myslím, že tohle značně mění situaci, pánové. Otočil o 180 stupňů a přidal se k Moravanům, aby Franky porazil. Svatopluk Frankům uštědřil ještě pár pěkných kopanců do zadku, až nakonec s nima uzavřel mír, kde Morava bude odvádět nějaké poplatky. Jinak si mohou konečně dělat, co chtějí. Díky tomu Svatopluk získal mnoho území, konkrétně část dnešního Německa, Slovenska, Polska a Maďarska. I díky tomu se Morava stala významným střediskem řemeslné výroby, obchodu a vzdělanosti. Zajímavější však je, jak území vlastně získával. Podle něj šlo o, v uvozovkách, šíření víry do okolních území. V překladu napadl území, silou ho dobil a nakonec jejich vůdce pokřtil. Jo, a když jsme u té víry, tak moravskou církevní samosprávu nevedl nikdo jiný, než již propuštěný arcibiskup Metoděj. Ten pokřtil i samotného knížete Bořivoje s jeho manželkou Ludmilou. Metoděj byl samozřejmě velmi oblíbený, avšak se našel někdo, kdo ho chtěl odstranit. Witching. Bavorský kněz, který byl údajně agent franského krále Arnulfa, vnuk Ludvíka Němce, se kterým Svatopluk neměl zrovna moc dobré vztahy. Witching například dorazil na Moravu před Metodějem se sfalšovaným papežovým listem, v němž je pravý moravský biskup a v němž papež přikázal Metoděje ze země vyhnat. Nakonec ale Metoděj přišel s pravým papežským listem, navíc potvrzením od samotného papeže. Jeho podvod tedy nevyšel. Pokusil se ještě o nějaké další podvody, ale nakonec byl zbaven biskupských pravomocí. Avšak si nevzdal a od nového papeže Štěpána V. díky lživým udáním dosáhl zákazu konání slovanských bohoslužeb na Velké Moravě a příkaz vyhnat moravské kněží, který se nepodřídí. Metoděj navíc zemřel a Svatopluk ho plně podporoval, což mu plně hrálo do karet. Nechal tedy s podporou Svatopluka vyhnat Metodějovi žáky, a ti, kteří neposlechli, byli zavražděni, uvězněni nebo prodáni do otroctví. Avšak Witching záhy musel odejít, jelikož Svatopluk zjistil, že po celou tu dobu byl s jeho rivalem, franským králem Arnulfem. Ten totiž vypověděl mírovou smlouvu a zahájil expanzi na Moravu. To už ale Svatopluk zemřel a měl nastat zánik slavné Velkomoravské říše.